A já jsem Peky a vítám vás u dalšího dílu Assassin's Creed 4. Dnes jsem brutálně nasranej, takže se do toho pustíme. A jsem zvědavý, co se bude dál dít. Tak, doufám, že tenhle ten díl byl aspoň dobrý, protože dobrou náladu opravdu nemám. Tak tedy uvidíme, jak se mi to povede. Ale nevím. Poslední dobou absolutně nemám chuť točit a takovýhle nejradši bych prostě radši nebudu mluvit. Ale to je jedno, teď už se můžeme vrhnout do tam nebudeme jezdit, ale vrhneme se do mise. Wow, to jsou vlny, parádička. A tenhle ten díl určitě vyjde pozdě, poněvadž prostě nemám čas. Ale koukneme se, kam vůbec plujeme. Co to je? Žralok bíčí. No, to je bíčího žraloka jsem teda ještě v životě neviděl. Je, to je zase daleko, takže já se někam portnu. Někam blízko toho, kam si můžu portnout. Sem? Nebo sem si můžu portnout. A jak jsme my daleko? No, jsme daleko. Takže, ale portneme se sem a zaútočíme schválně na tuhle pevnost. Rychlé cestování. Pojď mi, hop! A zaútočíme na pevnost, protože jste mi to napsali v popisku videa. A mohli bysme určitě na nějakou pevnost zaútočit a obsadit ji. Ale ne, já jsem chtěl jenom se portnout jako s lodí a být v lodi. No, to už nevadí, tam klidně doplavem. Sice jsme se mohli portnout zase přes ten člun, ale to už by bylo na dnešek moc portování zase, jo. Tak, vylezeme ke kormidlu. Tak, pojď mi. Dobrý. Hop. A jdeme. Co se děje? Ano, vyplo na moře, prosím. Děkuji. Ne, zase, ježišmarja. Ještě jsem nic neudělal a už jsou dvě minuty. A z toho tak minutu a půl máme tady tu obrazovku. Taky jste mi radili, že když takhle namířím, tak můžu střílet ty nějaký ty těžký koule. A když zamířím, tak střílím asi nějaký lehký koule. Nebo nevím, ale před náma je, myslím si, že ta pevnost. Ukažte, yes, přesně. Takže na tu pevnost si zaútočíme, uvidíme, co se bude dál dít. No jako, nechci jim říkat to, ale tu vlajku teda máme trošku potrhanou, tak to bychom jako mohli nějak opravit. Začalo nám trošičku poprchávat, což nám určitě, oh my godness, nějaké bohové tady nad náma, tady lítají blesky, tyjo. Dobrý, tak to nás netrefí toto. Nemůžeme použít rychlé cestování, jo. Ty baďo, ale už po nás meší ty svině, takže já prostě jdu do toho, ale nemůžu asi střílet na takovou dálku ty těžký kule, takže budeme střílet lehký kule teď, jo, a budeme takhle střílet spíš z dálky. Já si myslím, že my godness, ty vadio, to není možné, a když vystřelím lehký koule, těžký koule, a to bylo úplně nikam, kam jsem nechtěl teda, abych řekl pravdu. Takže musíme střílet lehký koule. No ale to nevypadá vůbec dobře. Oni jsou dobrý, ale my jsme ještě lepší, abych řekl pravdu. Tak teď schválně zkusím vystřelit ještě tyhle, protože tady jsem přece jenom blízko. A teď zkusíme vystřelit teda. Co to je? Jo, vítr nám nepřeje. A dělá sakra, ty nás teda dávají. Až takhle jsem si nemyslel, že nás budou dávat. Ale já vůbec se nemůžu trefit do těch jejich, přesně, do těch jejich věží se vůbec netrefu. Teď ty ohnivý. No, ale ty jim vůbec teda nic neubírají, abych řekl pravdu. Takže musíme, zase ten vítr. No tak, jedo, nahoru, prosím. Jo, kule nabitý a pálíme do věže. Tu už musíme rozbít tuhle, pojď. A poslední zásah, yes. Tady teď. Krásný, to už máme zničený. Ježíš, zase ten vítr, no, normálně i ten, no to snad ne, normálně vítr nás potopil, jo. No, věřili by se tomu? 4 minutky, tak ještě jednou si zaútočíme. Aby se neřekl, jakože, hej, Peky to stále vzdal rychle úplně. Ne, Peky se nevzdávám.
Tady, když to nevíde teď, tak se nenají zjad. Ale podívejte, krásný počasíčko a jenom začnu útočit, tak hned úplně bouřka jak prase, náklon lodi, ty vadio, jak kdyby jsme jezdili MotoGP, prostě nechápu. Vidíte, a oni už po nás pálej, ty svině. No má je takhle, tak já začnu taky, že jo. Já se toho nebojím. Jejda. Ty vadio, ale oni střílejí prostě úplně nějak přesně, ty hajzlí, no to co, ježišmane. Tak, doufejme, že dneska nebudu hajzlové. Tak, ještě tam vystřelím takhle toto, aby se neřeklo. Tak, padaj mi slukadla a teď teda pojedeme napravo takhle. Pejzo tam, víš co, dobrý. Ne, a když my jezdíme takhle blízko, tak podle mě oni nemůžou moc střílet, protože oni můžou střílet možná tak na tu dálku. Yes, a pojď ještě jednou. Vězničená, první vězničená, tak to bylo rychlý. Tady je další, myslím, že ta věž. Jo, tady, ale tam je taky ne. Pluj, Edo. Dobrý, další zbrána zničená. My si to takhle ničíme. Zase ty vlny pojebané. No tak to snad ani nejmožný, prostě. To je opravdu, no jasný prostě. Tak jo. Tak nechápu, proč nemůže to být počasí to normální, jako. To je úplně totálně... Píp! Ale, dobře teda. Tak tedy naposled schválně. Já vím, že ty vlny, prostě já nemůžu, když se do mě opřete... Zase prostě... Krásný počasí a najednou zase žušumaria. Já nemůžu střílet totiž, jo, abych řekl pravdu, když se do mě opře ten vítr. Takže prostě jsem naštvaný. Tak dobrý. To jsou... Ej, dobře, to jim dává docela dobře. Takže my to budeme možná ničit takhle z dálky asi. No ale oni nám taky dávají pěkný šlup, já bych řekl pravdu. Počkejte. Tak, teď to... No on je tam hlavně tornádo vlastně, tak možná, že já vyjíždím do toho tornádo, no jasně. Přímo kolem toho jezdí tornádo a já se tomu mám ještě vyhýbat, jo. Tak sorry, ale to už je na mě i moc, jako, no podívejte se, co to s náma dělá, jo. A jako mohlo, jejím by to mohlo jako trošku zatáčet s těma koulema, aby to bylo takový jako... A to je co, toto? Jasně, proč ne? Ty si zase říkáte, ježiš peky, ale ty se vůbec neskrýváš před těma koulama, ale ono to není moc jednoduchý. Já přesně tak. A nemůžu střílet taky moc nahoru. Protože mi... Já, zase to tornádo. Pojebané, ono je úplně chrání to tornádo. Já nevím, asi má nějakou smlouvu s bohama ty svině, nebo co. To jako nechápu. Tak musím asi jezdit dál od toho. Ale jim to prostě, ještě jako kdyby nám to třeba pomohlo, jo? Tak jako bych nenadával, ale nás to pěkně tady vždycky najede do nás to tornádo. A tím pádem nám tady jako ničí všechno prostě, no. Takže my nemůžeme jezdit blízko, teď dostaneme zásah. Pojď, tady tam musíme vystřelit. Dobrý. No, když nás neníčí to tornádo, tak je to celkem dobrý. Tak, a co teď? Nějakou hlavní tam, jo? Nebo ještě něco tam musíme zničit. Ale oni už nemají tornádu, tady je tady pořád jako brání. Svině jedny. Ale, ale teď jsme taky dostali. Ale já nevím, na co tam mám útočit, na nějakou věžičku tam nahoře. Tak tam zautočím prostě takhle nějak. Pojď, tady je blízko, tam. Pejc ho tam, víc co jim to tam vyšu. No jo, přesně jim to tam teď krásně spadlo. Ale já už nemám tyhle ty kůle. Jo, a teď už si objednali dvě tornáda najednou. Ty vadio, no tak to neblměte lidi, neblměte. A ještě po nás střílí ty dělobuchy normálně, jak na Silvestra tady. Teď se nám zastavila loď. Já tam nemůžu vystřelit tak vysoko. Co si myslíte? Tamhle na tu věž, jako vidím jí, kam, přesně jako teď, ale prostě já tam nedostřelím. Jo, dostřelím, super, tak mnoho stačí jenom to tam jako trošku namířit, tak. A ono, ne, nespadne jim to tam prostě. Jaj, a krýte se, aby nám to moc, no, moc, aby nám toho moc neudělali, no ale... Tam nahoře, tyjo, mají dobře postavenou. Jo. Dobře mi. A co teď? Inflirtujte pevnost. Jasně, no a najednou tornádo jako přestalo, víte co? Jsme vyhráli, takže to.
No abych řekl pravdu, tak ty tornáda, teda to se mi velice nelíbí, že to tady udělali takhle debilně, že to tady takhle objíždí kolem toho. To jsem z toho teda docela dost vytočený. Teď si trošku zabojujeme, doufejme. A kudy se já můžu dostat? Tady není žádný přístav. Ne, tamhle, dobrý, je tady, nebo přístav dok. Tady, přesně, až parkovací systém, stůjte. Zaparkujte prosím, no ano, náš parkovací systém. Já jsem v minulém díle nainstaloval právě čidla, já jsem vám o tom neřekl. Jako zlepšil jsem samozřejmě ten parkovací systém. A teď teda se vrhnem, je tady nějak vyto. Vymítit ty bojovníky. Vymlátit. Uvidíme, co to. Zakázaná oblast. Oh my godness, opravdu. Zabítej důstojník. Co, my jsme ho uškrtili, ty vadu. Se nám nelíbil asi, ale musíme zabít důstojníky. 3 dokonce. No tak to je benkačka úplně. On totiž tady běhá úplně z materiál, co budeme dělat? Pane bože, tady máš, to víš jo, kam běžíš? Co ty vadio? Máš nějaký problém tady? Jste nějaký problém s Mr. Pekim? Dobrý, další. A další je tamto. To ani mě tady zabíjej, ty míle. Co tady chodí zase? Jak kdyby si nevěděl, co je za den. Ty chceš se mnou se prát? Tak pojď, víš co? Já tady zvládám 10 vojáků najednou, prosím vás. Oh my godness. Teď mě trošku natáhnul tou sekírkou. Pojď pěkně dozad. No tak, Edo, už ale nějaký kombíčko tam hoď. Dobrý. A tady někde pod náma, jo, tamhle. No jo, to je přesně, to je ono, to je ončo. Ten vůbec, ježiš, ten neví, ten neměl ani zbraň, to. Ten byl tak zmatený, ty vadil, co se děje, že neměl zbraň normálně, ty. No, důstojníci jsou ale poserové pěkný, ty hej, co tady se mlátíš s mým kolegou, tady máš. Tak a ještě jedno důstojník, hej, co tady, tady on má hlída, víte co, ten je tady, oh my godness, ten střílí Heisleren, a netrefil, minus. Jejda. No až Eduardo, normálně tak jdu, ne, po nich, ty jo. Ty vajo, ale jak jsem to vykryl, pejzo do hlavy, až zapíchnu. Tady máme důstojníka, tak ale ten mi dává teď, ten mi dal. Jaj. Ne, oh my godness. Poslední důstojník. To byl nějaký mistr důstojník asi. Šermíř nějaký. Já už jsem chtěl použít tu dýmovnici, protože jste mi to taky radili v komentářích, že to vůbec nepoužívám. Takže jsem to chtěl použít, ale bohužel. Jo, dobrý, takže se nám to uložilo, nemusíme na to útočit znova. No, na to už bych ani snad neutočil znova. Ale dobrý, tak už zabijeme rychlovka. Vememe si pistole, ano, vememe si na ně pistole a nebudeme se s tím tak piplat. Prostě AKA tenhle ten byl, že jo, byl nejlepší. Tak zabijeme prvního tohohle z toho. Yes, další kombičko. Je, jak to, že jsi stal jako nějaký terminátory tady? To, ale prostě to si děláte prdel, ne? Už ze mě. Tady máš. Prostě já nevím, proč on nezapíchne rovnou, když prostě on tam ty obrečí takhle na zemi. Nebo to a on mu dá jenom ránu prostě, jo. Tak sorry, ale to zapíchnu, ne? Prostě si ho nějak spacifikuju a dám mu prostě a Edwardu tady na to čeká, jo, jak na nějaký slitování, jako to se mi vůbec nelíbí, ale no, tak ty končíš. Tak, dobrý. Přesně, a na tebe skočím ze vzduchu, ty svině. Yes! No, dostaneme se do nějaké místnostky tady. Co to je? Válečné místnosti, ano. Co máš za problém tady? Jo, vy už se vzdáváte, aha, tak v tom případě dobře. Dobře, nebudeme vás mlátit. Jo, ta místnost byla tady, jasný. Proto byl tak naskylený ten jeden. Otevřít dveře, ťuky. Kdo se tu nachází, ale zabít to máme. Aha. No momento, tebe si vychutnám. Ani nebude nic říkat? Dobře, tak jo. Yes, takže máme další
další pevnost na naší straně. Celý svět ovládneme. Sice to nám to tady trošku plápolá, ale to je v pohodě, to chce nějaký lítřík vody a bude to v suchu. A teda otevřela se nám tady další ta oblast, plus můžeme teda sem rychle cestovat, což je... Proč se mi to neposouvá ta mapa? Dobrý. Takhle to vypadá docela malý ta mapa, ale je to docela velký. Tak, pak tady mám, ještě jich je dost, těch pevností, takže nějaký, já nevím kolikátý je teď díl, 19. Takže nějaký vždycky bob dva díly bychom si mohli zaútočit na ty pevnosti. Tak, teď se teleportujeme. Jo, ale tady můžeme rekrutovat posádku. Zahájit misi, nechceme zahájit, my chceme hrát hlavní misi. Aby z toho naši taky fanoušci něco měli. Protože naši věrní fanoušci se chtějí taky trošku dozvědět něco o tom příběhu, samozřejmě já taky. Takže se vrhneme na moře a doplujeme si pro misi. Já se ještě kouknu, já vím, že se na tu mapu koukám strašně moc a vás to strašně musí srát. Ale jinak bych jel strašně blbě. Jo, jedu úplně blbě. Takže musíme tam, je to jenom 5 km, což s naší kavkou zvládne úplně levou zadní, protože to je úplně, ta pluje, se podívejte, jo. Se podívejte, jak nám to jede, ještě nám fouká, víte, do plachet, což je úplně bestovní. A nemáte tady nějaký dřevo, kov? No to je pěkně trapný, když tam nic nemáte, teda těžká střela, to je úplně, to je nic. Ale sakra, nějaký vlny se tu dělají prostě, to je prostě zajímavý. Ty nám tady máme skřížili cestu. Tamhle před náma nemá? Ne, já potřebuji dřevo, tyjo. Co tyjo? Ty lodě nejsou ze dřeva, že tam není dřevo, sakra. Jasný, že jsou ze dřeva, ale tak... Zase spějem, tyjo. Jo, popěvy se mi minule říkali, že jsou ty písně, nebo písně, ty listy, co sbíráme, tak jsou popěvky. Já jsem si nemohl vzpomenout. A když jsou to, že jo, popěvy, nebo nějak tak se tomu říká, takže ho musí pí, to je, že tedy byl slovo. Prostě musí zpívat, to je dobrý. Já už se k tomu nepovědra. Já mám dneska strašně debilní den, prostě úterý, je úterý, no prostě úterý. To už i to včera, i to pondělí bylo dobrý, no ale tak to jsem radši nenatočil žádný díl, protože jsem absolutně neměl čas. Vyřival jsem banku a pak jsem se dozvěděl, že jsem zhruba 3 hodiny jezdil a bylo to naprosto, ale naprosto úplně, teď si to můžete domyslet, k čemu to bylo, úplně naprosto k něčemu, ale to bych musel dát ten díl plus 18, co se mi nechce, protože už jsem moc vulgární, ale dneska tomu nic moc extra nepřispělo. Takže doufám aspoň, že se vám ten díl bude líbit, abyste mi trošku zvedli náladu. Poněvadž v posledních dnech teda jsou to docela extrémy. No, za 14, no za 10 dní, už jenom za 10 dní, že jo, bude konec, to bude, ty vadě, bude konec. Konec roku 2013, nebo konec roku, poslední dny v roce, který budeme chodit do školy. Takže to je úplně naprosto super. A určitě čekejte v těch 14 dnech, což budu mít úplně naprosto libovou náladu. Tak aspoň doufám, že mi někdo neskazí, což je dost možný, ale já si to zkazit nenechám, protože... Prostě 14 dní volna, Vánoce, nový rok prostě... A tedy. Takže doufám, že vám přinesu dobrý a kvalitní videa. Protože v posledních videí ani sám se sebou nejsem spokojený. Tak jak bych to chtěl točit, tak to netočím. Nevím, čím to je, ale řekl bych, že to je tou náladou podle mě. Poslední dech. Ale dost už, já jsem chtěl jenom tak trošku zakecat tu plavbu, nebo plavbu, co se nám trošku podařilo. A jo, a zahájíme si další misi. Outnumbered. I couldn't reach him. Devil damned the man who was fierce, but his heart was divided. It's hard to let go of the life you know best. My own idiot father liked to brag about it. We went to purchase a ship of his own.
I'll get a privateering contract, Charlie. Your old dad'll be a captain. Drown in a whiskey bottle before he ever left shore. Right, Kenway. Been musing on this plan of yours. This observatory you're always going on about. How do we know it exists? We find a slave ship called the Princess. Aboard should be a man called Roberts. He can lead us to it. Well, them slavers work for the Royal African Company. Find one of their ships and start asking some questions. Tak úkol si myslím, že je naprosto jasný, a to, že máme najít hlavní a důležitou tu loď, která se jmenuje Princezna, který už jsme se dozvěděli už v minulém díle, kde vlastně by měl být ten, myslím si, že Robert nějaký, který ví něco o té observatoři a měl by tam nás dovést k ní a ukázat co a jak. Nevím teda, jak tam pluje ta naše přátelská loď a co to je. Jo, to se nemůže držet do... Oh my god, on potopil loď. No tak co, aspoň ji okradem, takže to. Ale teď máme hlavní úkol lidí Královské africké společnosti. Loď Královské africké společnosti. Což bude někde tamhle za 1000 metrů, takže tady hledat ještě nemusím. Až vědu do toho zeleného kolečka, tak tam budeme hledat podle mě nějakou úplně gigantickou loď bez děl. Protože na co by měla, nebo vlastně může mít, to není, já si myslím, že to obchodní, ale není to obchodní. Královské africké společnosti, takže může mít děla, ale podle mě to bude dost nějaká obrovská loď prostě. A prostě, jo. Takže uvidíme, ale budeme plout za nimi a vidíte, oni mají napomíně dřevo, které já bych strašně potřeboval na to, abych mohl zlepšit pancíř na žíkavky. I když pancíř bych tomu neříkal, protože už jsem se k tomu vyjadřoval, takže nebudu už se do toho montovat. Ale tamhle něco? Jo, už to mám, už to bylo velice rychlé. A nevypadá to jak nějaký extrémně moc velký. Úroveň 29, tak to bych úplně s přehledem sejmul. Už vím, že mám tady nějaký ty obrovský, nebo já nevím, jak se tomu říká, plný koule. Ne, těžká střela, pardon. A ty tam mají taky dřevo, 113, tak to by mi úplně bohatě stačilo. Takže doufám, že pak se na to budeme moc zaútočit, protože to bych fakt sejmul. Ohnivý sudy jsou mi naprosto k ničemu. Naloďte se na loď. Aha, takže my máme zaútočit. No ano, my máme prostě se střelit. Takže jdem na to, i když ona nám tady hází sudy pěkně do toho. Do cesty nám hází sudy. Ale já to vyřeším, že jo, těma otočenýma dělama. Plus, že jo, tady máme... Ale ta nám je tam hází teda. Ta jich tam má těch sudů. Takže budeme mít konečně nějaký dřevíčko. Tak to je úplně naprosto bombastický. Že bychom si už v tomhle tom díle vylepšili kavku na další pancíř. To by bylo úplně něco epického na tento díl. Další sud. Ty vajo, ta zase nezdá ta loď. Ale tak jako... Já jsem prostě... No dobrý, tak zrovna to, co bych potřeboval, tak to nemám. Dobrý, ale on po ní střílí ten... Jajajaj, a už se, normálně už to začíná být o něčem víc než jenom střílení do zadku, protože je tam na naše loď, cože, zachraňte, a to je kdo, pane bože, ježišmarja, teď se to ale brutálně zkomplikovalo, a teď přeskákejte na můj polovu, ty baďo, až takhle, jo, tak to je brutální, teda, to je brutální. No to je, jak říkám, to je ten parkovací systém samozřejmě a teď se brhneme do téhle lodě. Pojď mi a hop,
Je to tam. Vedlejší aktivity teď nebudeme dělat, poněvadž máme tady velkou aktivitu a teď schválně vyzkoušíme ty obrovský, nebo ty, že jo. Jejda, teď to na nás ale dolí. Tady máte ty svině prostě vůbec. No, ale oni nám tyjo, jak prostě střílí takhle rychle, by mě zajímalo. Já to chci taky takovýhle dělat, asi mám nějaký pomalý nabíječe, nebo já nevím. Jak si to mám vysvětlit? Ty vajo, kam jedete, jako kam se tady točíte zády? To už si ze mě, ty baďo, a oni se do toho připletli tady nějaký jiný svině. No, tak to snad nej, ne, a ještě pevnost tady je. Jej, no tak to ne, děťka v prosím, pěkně doleva to tady stočíme. Tady vystříme teď po téhle svině ještě, jako co si o sobě myslí vůbec. Dobrý, a tady po téhle. Dobře, tak ještě tam do šudu, mu střelíme. Pic a končíš. Nalodíme pěkně tady africkou loď. A vezmeme si z ní nějaký dřevíčko. Plus ještě bychom měli sundat tamhle, to abych řekl pravdu. Ale doufám, ty váďa, už to letí. Ne, nesmí nás sundat tahle loď. No tak, když už se takhle debilně natočila, tak to nás nesundá. Dobrý, super, ale teď nalodíme teda tuhle loď. Paráda. Ale aby po nás nestřílela ta pevnost, na loď se pěkně, náš super parkovací systém, super, a pak můžeme, ne, hlavně, během konfliktu, jakého konfliktu, já chci nalodit loď, krucinál, dobrý, parkovací systém, doufám, že nás nerozstřílí takhle, když nejsem za tím kormidlem, sice sem střílej, to je úplně krev, ty vaďo, ne. Naloďte se, rychle, ať mám animačku. Kolik toho musím zabít? Použít dělo, rychle. Dobrý, už po nás vypadá to, že nestřílí. Já je musím rychle, tady co si myslíš, ty jo? No, tady končíš prostě úplně, ježišmarja, tady jako, co si myslíš o mně? Tady nemůžu střílet, sakra, tady zabít musíme. Nezničit, pardon. Blky, dobrý, pojď. Já. Oh my god, tak to byl slide toto. Trošku nevyšel. Minus jedna posádka, tak to se mi nelíbí. Tady, musíte se rozhodnout, po kom půjdete, kluci moji. Svině jedny. Vůbec nevíte, ano, lepší bude, když budeme používat ty nímovnice. Měli jste pravdu a musím si od vás nechat. Jsem nějaký tvrd, já jsem taková, ty, co si myslíš tady, že bych střílet po nikom? Takový tvrdohlavej a jedu si to prostě podle svýho, i když vy máte většinou dost velkou pravdu. Tak se nalodíme krásně. Ne, nebudem střílet. Set a course. You made ash of my sails and rigging, jackanapes. You owe me a share. Oh, damn it, Vane! Oh, Charles, what a surly devil you are. Don't fuck with me, Jack. Oh, but it's my mandate to fuck with you, Charles. Lads! See, the boys and I had a bit of counsel while you were wasting time with this lot, and, well... They figured I'd be a fitter captain than you reckless dogs. I'll cut you another cut, Tracer! This one I figure I might sell for a tenner down in Kingston, but with you two grog blossoms, I can't take any chances. You regret this day, Rackham. I regret most of them already. Tie them up! Cast them off. A to je ale svině jedna. To není zprosté, ale takhle nás obrat o loď. To si myslím teda, že je dost nesprávný. And tell us what genius you have for sailing a boat with no sails and no rudder. Shut your gob! Myslím, že nás hodil přes palubu, ale on nás...
nemáme ani jeden volitelný úkol, protože na ty jsem absolutně neměl čas. Ale takhle nás podrazit, to teda od něj nebylo milý a myslel jsem, že piráti držej při sobě, ale jak vidíte, tak nedržej a je to krásně vidět vlastně i na filmu Piráti z Karibiku, tam se vlastně taky všichni, dalo by se říct, podvádějí, jako podkopávají si nohy a teda a teda. A my už jsme na nějakém ostrově, oh my godness, tady máme nějakého raka nebo co si. Jo takhle, my co jako, nemáme svoji lodičku, jak je to možné, fuj. Take these oysters you've ordered. You mad sap. This island's crawling with food, if only you'd care to look for it. Yeah, I'm looking, louse. Found some just here. Don't come following now. Do you hear me? Don't come looking for it. Ty jsi bez blázní, jo, tyhle. Wretched fool. Přesně tak, blázen mizernej. A kde my se to najděte vejna, ale kde my se to nacházíme? No to kdybych věděl, přišli jsme o naše asi oblečení, jak to tak vypadá, ale pořád máme naše super vystřelovací díky, ale máme právě jenom ty. Tak, ale teď už se vrhneme tady do hledání vejna, tady máme nějakou truhličku, což si myslím, že je úplně k ničemu, když na sebe nemáme absolutně nic, a tak na... Jo, vidíte, my nemáme absolutně žádný ani nic, peníze. Jo, takže prvních... Takže on nás okrad i o peníze? Ta svině jedna, tak tomu dám sežrat normálně. Kolik jsem u sebe měl? 6000? No to snad není možný. No, teď mám 600, paráda. Tak to je opravdu super toto. Ježíš, tak to jsem nasraný ještě víc, než jsem byl, ty vadio. Takhle nás připravit o kafku a ještě nám vzít naše oblečení a meče, pistole, všechno to, co jsme měli. Já si myslím, že to ale nějak získáme, protože tomu určitě projít nenecháme. Hajzlově jednomu. A jak jsme se sem dostali? Jsme se nějak jako doplavali? To mě taky dost zajímalo, jak daleko, jako, co to bylo, nějaký Matrix tady, Eduardo? Ne. Takže Matrix... Jejda. Ještě na bosu tady úplně... Jejda. Dobrý. Nic se nestalo. Tady musíme... Já vůbec nevím, kam mám jít, ty vadě. Tady dolů? Kotrmelec pěkný. Asi tady, no. Jo, vypadá to, že... Jo, mám jít tudy, přesně tak. Já si myslím, že to máme vzít nějak vrchem, ale vypadá to, že ne. A už tady někdo spíš si tak spobrukuje. Máme si dostat... Oh my godness, tady je nějaká puma! Jejda. Svině jedno. Na, pomoc! Fko, z kuchyni to Eduardo, ne? Nějak, pane bože. No, musíme toto, tyjo, na boj s šelmou, ty vadě. Tak to nechcete toto. Eduardo, utíkej. Tak přes vodu se určitě nedostane takhle. Ladině. No vidíš, super. Fuj. Nevím, jestli by se dalo, že v reálu takhle ubránit, ale určitě, když máme takové super bojové techniky, tak určitě ano. A tady už máme... Tenhle ostrov tak moc se úplně zbláznil. Jak já se tam dostanu nahoru? Asi někudy tudy. Jo, tady nahoru. Paráda. Chtěl bych vidět, jak takhle někdo šplhá boss, protože to je úplně... My god. To bude docela hardcore. Když si vemu, že... Kolik na věcí se můžete druzy nabodnout nohou a takovýhle. Tak je Edward docela odvážný. Prostě neudělá třeba, já nevím, nějakého listí ty boty. Kde máme jít teď? Dopředu, ne? Wow, jen tak jsme se chytli.
Teď kudy? Tudy nahoru asi zřejmě. Ne, tak tudy. Ale jo, tudy. Super, hop, nahoru. Jasně. A on skočil dolů. Tak to je krásné, aspoň si synchronizuju tuto. On nám pořád zdrhá, abych řekl pravdu. Teď si synchronizuju. No a najdeme Vayna. A toto už dneska bude konec, poněvadž už máme docela dost času. Wow, to je docela málo, to je docela mělký a my jsme tam skočili takovouhle šipku, jo? Tak to nevím teda, to nevím. Tak, hop. Jo, teď tady jako budeme běhat po stromech a honit se s naším Vaynem, jo, nebo s naším, s Vaynem, jo. No dobrá tedy, no, co se dá dělat. Když Vayne je takhle ježišmarja. To tady zase s Edwardem takhle slajduje. To ani není možné. Oh my god, ten krokodýl! Mezerník. Tyjo, a to jsem zabil? Nezabil! Oj, ty baďo! Jsme s aligátorem, jsme se tady střetli v jezírku. No tak to není možné normálně. A tak, tady už bude Vayn. Yes. I said not to follow! Jesus, you've lost your head, man! It's a fair exchange for finding these flintlocks and grenades. Listen, Vayn, we can hunt with those guns. And I mean to! To je ale blb. Úplně totální blb. Vystřel. Se nějak bugnul nebo co? Nestřílí, tak pojď se si tam doběhnu tudy. Úplně se pomát. Ostrov je jeho. Oh my god, ne, jsem tady zase to. To říkám strašně často teď to. Paráda, úplně krásný, no tak si to vyšplám po tamhle s tom, no. To jsi mi teda jako teď zavařil úplně, wow. Úplně nevím co dělat prostě. Máme ho dopadnout, ale to se nebude jen tak, protože on má různý zbraně a takovýhle. Hlavně je úplně blbej, že to je takhle plejtvá prostě. Úplně to nechápu. Doufám, že se tady nepotkáme s žádným aligátorem. Tak on kde je úplně? Moj ježišmarja, to ne, pumička nás tady to. Dobrý, pumička nás tady začne lovit. To bych nerad. Skočíme na ní. No, chtěl jsem na ní skočit, ale nepovedlo se, proto se omlouvám. A musíme jít tady asi nahoru. Jej, už po nás jde. Dobrý, jsem nevyšplhá. Nevím, kudy mám jít, sakra. Ne, ježišmene, to je opět pitomec, ty vaďo, fakt, že jo. Kde je on vůbec, já ho nevidím. Náš. Tamhle puma, dobrý. To se do toho vystřelí, že jo. Ne, sakra. Tady bude aligátor, já budu mrtvej, ty. Tady máme mapu, tak to si určitě vememe. Tak, mapa pokladu. Tak to absolutně nevím, kde je. Ty poklady tady, to bude asi trošku větší hardcore. 43, no tak. Vayne, ale už. Ne, zahrávej si tady s náma. Co si myslíš, že ti to tu patří? Co mu je? Po nás bude hlazit ty koule? Musíme ho zabít hlavně. Aj, za nám to zbořil. Tak to musím teď jít někudy jinudy. Ale kudy? Tamhle. Jaj, teď jsme dostali zásah špatný. Aj, na to si budu muset dávat pozor. Že Vayne je takhle přesnej. To mi nechcete říct ani snad. Čekáme, než se nabije život. Jasně, ještě po nás zazí ten nysáky nějaký, ty vadě. No tak to ne, tohle to, ale to si nenechám. Co si já srandu, ne? To, ale to ještě jází tak přesně.
úplně to vidím v reálu prostě, že nám to tam hodí přesně pod nohy, ty jo. Opravdu geniální hra, na jednu kulku mi ubere celý život, tak to je úplně naprosto fakt super. No dobrý, teď už vím, jo, jsi dobrý, ty jo, fakt nevím, jak, co teď, jo. Dobrý, mám si schovávat za ty zdi, mi sem hodí zase granát a jsem zase mrtvý, jo. Dobrý, super, krásný, krásně, teď vystřel, dobrý, tak teď musím běžet. No, nevíš prostě. Ti řek, ty jsi ty kamarád, ty jo. Třeba jo, on nemůže tady po mně střílet, teď on je tam úplně někde jinde. No. Hajzl jeden, ty jo, to jsme se opravdu nezasloužili. Toto vůbec neví, kde jsem, že jo. Neví. Asi ví, ale to by mě zajímalo, jak to ví. Je ty vys... No. Tady máš ty svině jedno. Nancy boy. You're not enough for fucking job. Fucking hell. Is this my reward for believing the best about men? For thinking that a bilge rat like you could muster up some fucking sense once in a while. Maybe Horner Gold was right. Maybe the world does need men of ambition to stop the likes of you from mucking it all up. Or maybe you just don't have the stones to live with no regrets. Don't save me a spot in hell, Shankar. I ain't coming soon. Takže my jsme ho v podstatě nezabili, nechali jsme ho jít, nebo možná, že tam nějak umře. Ale tady nám pluje nějaká lodička, což by mohla být naše záchrana. Ale já si to tady pro dnešek, nebo dneska si to tady pro dnešek ukončíme. Já můžu dát pokračovat, co se bude dít, ale to už si opravdu necháme na příště. Tahle ten efekt se mi dost líbí. Já se s váma loučím, nechápu, jak máme zase zbraně, ale to nechápu. Já se s váma loučím, uvidíme se u dalšího videa, nejspíš zítra, jestli se mi bude chtít. A to je asi tak všechno, co bych vám řekl. Máme tady zase nějaký nový město, Great Inagua, paráda, super, ale to je opravdu všechno. Já se s vámi loučím a uvidíme se někdy příště, zatím ahoj.